Ahoj všichni, vítám vás u dalšího videa. Dneska se společně podíváme, jakým způsobem vyměnit spoušť u Glocku. Jdeme na to. Tohle video je samozřejmě takovým oslím můstkem ukázat vám a říct vám něco i o nový spoušti od společnosti Glock. Jmenuje se Performance Tiger, tady je taková, měla by to být lepší spoušť oproti tomu, co oni vlastně nabízí v těch svých standardních zbraních, které už koupíte. Tady takový to jejich box řešení, zkrátka rovnou z krabice, který je samozřejmě relativně tuhý, má relativně takovej neplynulý chod a tak dál. V tomhle případě tady máme tedy spoušť, která by měla spoustu z těch věcí řešit a za mě je i super, že tady máme vlastně možnost, nebo respektive je tady rovnou instalovaný 2kilový konektor, takže vlastně už i ta spoušť sama za sebe bude relativně dost, nebo o trošičku víc lehčí, což samozřejmě potom přispívá i tomu celkovému dojmu z té spouště. Je na tom super, že já jsem schopný tu spoušť vyměnit i se standardním Glock toolem, s takovou tu jejich klasickou malou tyčinkou, kterou vlastně oni nabízí, se kterou vy můžete na té zbraně udělat prakticky úplně všechno až na operaci s měřidlama. A já k tomu tedy budu používat tady svoji sadu od Real Evidu z jednoho prostého důvodu, protože ji tady mám a používám ji rád. Tak jo, pojďme se podívat pěkně zblízka, ať vidíme, co se vlastně na té zbraně děje, ale je to fakt jednoduchý. Jak vidíte, tak ten záběr bude zkrátka trošku lepší. Vy vlastně, když máte tu spoušť v ruce, tak se klidně můžete podívat na všechny data, které k tomu potřebujete vědět. To znamená, tady je vidět, že konektor je instalovaný 2kilový a zároveň tady na té přední straně máte všechny ty modely těch Glocků, které vlastně jsou s tím kompatibilní. To znamená 17, 19 v páté generaci, 19X, 2634 v páté generaci, 45 až 47. Ta spoušť potom vypadá takhle, vlastně dorazí vám pěkně zabalená a s takovouhle gumičkou. Ta gumička je tam jednoduše kvůli tomu, že už není úplně tak jednoduchý tu část, která nám vlastně spojuje tu spoušť s tím spoušťovým mechanismem nebo konkrétně s tou součástí, tak už není tak jednoduchý vrátit zpátky, jelikož tady vevnitř máme pružinku a ta spoušť totiž se nám vrací dopředu a to si ukážeme. Takže co k tomu budeme potřebovat, víme, potřebujeme k tomu samozřejmě pistoli, která je s tím tedy nějakým způsobem kompatibilní, zkontrolujeme si, že je zbraň v bezpečném stavu, rozděláme si ji, ten vršek vlastně nepotřebujeme, potřebujeme jenom ten spodek. Konkrétně nás potom bude zajímat tenhle čep a tenhle čep. Vlastně zároveň tyhle dva čepy, na nich to celý stojí. Já si k tomu vezmu tedy tady svůj vyrážeč, nebo zkrátka ten pin s kladívkem, protože ten čep je občas složitý vytáhnout a můžeme se do toho pustit. Co o tom potřebuji vědět, tak ten čep je plastový, ten jde vytáhnout úplně v pohodě, do něj jenom takhle strčím a je venku. Dávajte si pozor, aby vám ty čepy nikde nevypadly. Ten druhý čep, který nám vlastně zajišťuje tu část té spouště s vlastně záchytem závěru, který máme tady v tomhle části a i touhletou částí vepředu, tou kovovou, která vlastně je takovou jednou z mála kovových částí v tom těle té zbraně, tak to nám vlastně tady zajišťuje ten čep. Kvůli tomu, že máme tam vlastně tři části, které se každá se trošku pohybuje jinak, tak kvůli tomu se může stát, jak je vidět, že ten čep nebude chtít ven. Vy to můžete vyřešit tak, že si pohrajete trošku s tím záchytem toho závěru, aby se to zkrátka líp srovnalo a aby šel vytáhnout, anebo samozřejmě si vezmete to kladívko a maličko mu pomůžete. Jo? Na tom není nic špatného, já vlastně potřebuju ho jenom přesvědčit, aby šel vytáhnout. Jo? Pak to klidně můžu vytlačit takhle tímhletím způsobem. Dávajte si jenom pozor, jak říkám, aby ten čep vám nikde nevypadl, protože pak ho hledat může být nepříjemný, není to tak hrozný jako pružinky, ale i ty čepy jsou často problém. Tak, teď potřebuji vytáhnout tu konzoli, to dělám tak, že si vezmu jenom ten pin, opřu si vlastně tu část toho pinu tady takhle dolů pod to a jenom to vlastně takhle zvednu. Jak je vidět, tak se mi krásně celá vysune a teďka už můžu vlastně vytáhnout ten spoušťák
kompletně s tím záchytem toho závěru. Ty spoušťáky jsou si hodně podobný. Dávejte bacha, ať se vám nepopletou. Já jsem jednou takhle měnil ty spoušťáky a jelikož jsem se zakecal, tak jsem tam zpátky vrazil ten samý a moc jsem nepoznal, že to vypadá takhle jinak. Samozřejmě potom už ty zbraně to vypadá jinak. Nicméně takhle na první pohled jsou jenom trošku rozdílný. Jo? Můžete to poznat tak, že vlastně tato konzola, ta část, která se dává dovnitř, sem takhle do té části, vlastně do té pažbičky, nebo ty rukojeti, tak to můžete poznat podle toho, že tady je výřez a je tam pružinka, která nám vlastně vždycky to vrátí směrem dopředu. Zároveň z toho můžete všimnout tak, že když to nakloníte takhle nahoru, tak i ta vrchní část je samozřejmě udělaná úplně jinak. Musím říct, že Glock se tady s tím docela dost pohrál. Chápu, že chtěl nám dodat spoušť, která bude vlastně lepší, bude konkurenceschopná nějakým základním spouštím, který vy si k tomu můžete koupit, nějaký ten aftermarket, ale co je super, tak je ta cena, protože ta cena je opravdu velmi příznivá a za to vlastně dostanete spoušť, která má relativně lepší, takovej plynulejší, čistější chod, ale samozřejmě vy to klidně můžete zase vyleštit, tak jak jsme si ukazovali tady v jednom tom starším videu, kde vlastně říkám, které ty plošky se dají leštit a jak, aby to mělo ještě plynulejší chod. Takže to klidně můžete dát. Samozřejmě vy tady máte v základu mnohem těžší ten konektor, nebo respektive ten konektor má větší odpor a tady má ten konektor menší odpor, takže už i to určitě ucítíte. Přátelé, vlastně tady je to velice jednoduchý, já jenom vezmu tu část, která mi zaklouzne sama takhle sem, ta spoušť si sama sedne hezky na to místo, já to tam takhle dopasuju, tady tam takhle přitlačím trošičku na tu spojovací konzoli, tak aby mi to všechno hezky zapadlo dovnitř a jak je vidět, tak už to tam pěkně sedí. V tu chvíli já si vlastně tu zadní část té konzole zajistím tak, aby mi to v tom hezky sedělo, protože nechci už, aby se mi to nějak hýbalo, jak je vidět, tady to jde v pohodě rukou, ale samozřejmě potom tu poslední část si můžu klidně trošku pomoct tím vyrážečem. Vždycky to dávám tak, aby to bylo souměrný z obou dvou stran. Jo? Na to se třeba prodávají v různých sadách takovýhle plastový velký nástroje, kterými to krásně zahladí tak, aby to bylo rovný a zároveň mi nepoškrábou tu zbraň, protože jsou z polymeru, jsou z plastu, že jsou relativně měkký oproti tomu ostatnímu kor. Potom, když to máte třeba z kovu, tak se to nechce někde poškrábat. Tak, vrátím tam záchyt toho závěru, vrátím tam tu středovou konzoli, jenom tam takhle vlastně hezky zapadne, zajede a je to krása. A teďka tam musím vrátit ten čep. Ten čep tam jde samozřejmě stejně špatně, jako jde ven a já se vám to tady takhle zkusím ukázat. Vlastně vy, když se podíváte do téhle díry, do toho otvoru, tak je jasně vidět, že tam ty všechny různé části se různě překrývají a dělají nám tam jako různou neplechu. A to je právě ten důvod, proč tam ten čep jde někdy špatně, dovnitř i ven. On má samozřejmě sraženou hranu, takže já když to tam dám, tak on je schopný si razit tu svoji cestu skrz tu zbraň a maximálně se vám může stát, že bude potřeba mu třeba na konci udělit takhle jednu památeční ránu, jenom aby se vlastně srovnal potom u toho vchodu nebo u té části, kdy zase vstupuje do toho těla. Takže to tam klidně takhle můžu udělat, pak si můžu vzít jenom ten plochej, můžu to takhle zahladit, aby to bylo rovný, nicméně ten čep je trošku kratší, takže z druhé strany by to nebylo pěkný, takže mu dám ještě jednu takovou rozumnou ránu, aby zaplul a aby to bylo souměrný pěkně uvnitř a aby ten čep tam dobře držel. V tuto chvíli vlastně mám nainstalovanou tu spoušť a jak je vidět, tak už na první pohled ta spoušť je úplně jiná. Jo? Tady jde o to, že standardní spoušť u Glocku při procvaknutí nám zůstane vzadu. My to musíme znovu přetáhnout. V tuto chvíli vlastně se mi ta spoušť vrací dopředu, takže je neustále v tom jakoby připraveném stavu. No, následně potom jenom vrátím vlastně ten závěr. Zkontroluju si funkčnost zbraně. Zkrátka, že mi to funguje. Záchyt mi funguje, výpust mi funguje, všechno mi funguje tak, jak má. No a v tomto chvíli vlastně mám tu spoušť nainstalovanou, vyzkoušený, že je to v pořádku a můžu ji začít používat. Ten chod je opravdu relativně příjemný, tam ten
rozdíl, nechci říct, že není markantní, samozřejmě oproti téhle spoušti je, protože je lehčí, protože je plynulejší, ale nedá se to stále srovnávat s těmi spouštěmi, které jsou například od konkurenčních aftermarket společností, které dělají opravdu jenom ty spouště, nicméně tam ty spouště jsou 2x až 3x dražší. Takže samozřejmě musí tady být znát taky nějaký rozdíl. No přátelé, a to bude za mě asi všechno. Ukázali jsme si tady, jakým způsobem se dá ta spoušť vyměnit a řekli jsme si k tomu nějaký základní věci. Já osobně si myslím, že v okamžiku, kdy spoušť zkusíte, tak vzhledem k tomu, že ta spoušť je opravdu za relativně dobrý peníze, si myslím, že to pro vás bude velká změna oproti tomu, co vlastně Glock nabízí už v tom svém základu. No, to bude už za dnešek všechno. Děkuju moc, mějte se krásně a někdy příště u dalšího videa. Ahoj.